Vajecko ještě to není možný ani. No a teď to všechno sníme, nebo co s tím uděláme? Rozdáme to? Ještě ano, budeme rozdávat, pravděpodobně budeme rozdávat. Protože to není možný tohle, to je pro 20 lidí. A nejdříve to ještě dokončíme hořkou čokoládu, kterou si krásně a ležerně nastrouháme po celém svém povrchu. To znamená ležerně jako, že tak, třeba. Tak ano. Takhle, jo? Že a jeden. A jeden. A hezky. Máme čokoládu na spodu, nebo kakao máme na spodu, korpusu piškotovém a teď si dáme i navrch na posněhovou vrstvu. Tak, je to takový... Mně se líbí, jak se s tím mazlíš. Stračatela. Stračatela. No to je krása. Já bych se na tebe vydržel dívat hodiny. Jo, a mělo by to být jenom tak lehce nebo více? A máš na čokoládu? No, nevím, tak já na všechno koukám z pohledu toho takového dietního. Ano. Že kolik je to těch kalorií? To je 70% čokoláda a je zdravá. To je 0 kalorií. To je prakticky 0,5 kalorie. Moje babička Františka, ta byla velmi asketická, víš, tak já to mám možná trochu po ní, že jako měla ráda všechno, ale pomalu, víš, takže já proto jako říkám, že tolik čokolády. Už jsem tak dala 5 gramů a mu to ještě nestačí. Vždycky čekám, že tak a teďka se pomodlíme. A slavnost si nakrojíme. Protože tohle to je svět neviděl. Ne. 10 A já teďka zdůrazním, co ten Josef dělá naprosto automaticky. A my musíme sledovat jeho kroky, protože má sklenici s horkou vodou. Do ní namáčí nůž, takhle si opře. Aby byl čistý, že nechceme ten zákusník upadlaný, podívejte, zase si to otře. To jsou právě ty maličkosti, které jsou velmi důležité při dokončení takového nádherného dezertu. Protože vlastně jenom na těch maličkostech záleží. Tak. I v životě si pamatujeme detaily, ne ty velké věci. Já bych do toho zajel. Hrábí tam. To je luxus. Co tam vidíš, Jindřichu? No, já tam vidím budoucnost našich dětí. Že si to budou pamatovat, jak dobře se u nás doma, když jsme točili tento pořad, peklo. A tak třeba něco ještě uvízne v mé hlavě a já to takhle budu dělat i bez tebe. To je Klaudinka radost. Ale ona vypadá, holka moje, že k tomu má vztah. Takže se to třeba naučí. A z toho mám zase radost já. No, to je dobře. Učte své děti péct dobře, kvalitně, z dobrých surovin. Hezky česky. Čiže ty si tady ještě vykládej. Ty si tam strouhneš. Děláš si víc čokoládovou variantu. No jo, ale tak ty máš zase, víš, jako sílu a umíš to tady s tímhle dělatkem. Jo, tak takhle jsi to představoval. Wow. Tak to je pravda. Rozdíl. To je zase tohle. No, podívejte, to je rozdíl. No, myslím, jak to chce pan Maršálek a jak to chce Bebarová, jo? Slavnostně? Já mám prostě o 3 kalorie méně. Ano. Tři, aby stihla. Zaspívej se hlavičku. Deserver. To je prostě bomba. To je... Sněhová pusinka. Důležité je nejíst to přímo z lednice. Všechny dezerty, kde je nějaký másový krém, je lépe podávat, konzumovat při pokojové teplotě. Je pravda, že ten korpus se krásně namastí tím krémem a ten sníh tomu dodá takovou lehkost. Celý to vlastně rozpustí v těch ústech. To jsem někdy nejela, Dělali jsme tady ty hraběčiny řezy. To no je tak jakoby, to je úplně jiná liga. To je takový vlastně se sněhem, že jo? Ale tohle bych řekla jako hodno hraběnky. No, měla špatný sušky. No. Špatně vařili. Tohle bych namítla i ty králzy klidně. No, to je dobrota. Ale nedá se nic dělat. Já to musím přerušit. No? Musím. Já mám pro vás sdělení, že příště, když se vrátíme na zem,
vrátíme se mezi české Honzy, protože budeme dělat bochte. Bochte na plech. Bochte na plech budou. A budeme dělat muchty.